Dobrý den, vítám vás u dalšího příjemného povídání z televizního studia Posázaví. Mým dnešním hostem je paní Šárka Juřinová, která je ředitelkou regionálního muzea v Jílovém u Prahy, což je muzeum, které je úzce zaměřeno na zlato v České republice. Dobrý den. Dobrý den. Šárko, proč zrovna Jílové u Prahy je tím městem, které je předurčeno k tomu, aby v něm bylo muzeum zlata? Co je na Jílovém tak zlatého? Tak muzeum v Jílovém se specializuje na zlato právě proto, že přímo v Jílovém a v okolí se těžilo zlato od středověku až do roku 1968. A stopy po těžbě zlata jsou tam téměř na každém kroku. A ten zlatonosný jílovský revír patří k jedním z nejvýznamnějších vůbec v rámci celé střední Evropy. A také samotné muzeum, ta sídlí v budově nazývané Mince, kde ve středověku byl Královský horní úřad, odkud se řídila veškerá těžba zlata. Takže i přímo samotné muzeum se nachází přímo v centru dění. Komu patřila ta budova? Tak ta budova má poměrně bohatou historii. Jak jsem říkala, ve středověku tam sídlil Královský horní úřad. Potom byla budova několikrát přestavěná v renesanci, v baroku. A další zajímavá osobnost tam sídlila na sklonku 16. století. Tuto budovu vlastnil magistr Edward Kelly. Tento známý, tedy velmi proslulý alchymista se tam snažil těžit zlato, protože on mu někdo poradil, že je snadnější si to zlato vykopat, než ho vyrobit. Takže on se tam snažil zbohatnout, zachvátila ho zlatá horečka, ale magistr Kelly pobýval v Jílovém už v době, kdy jílovské zlaté doly byly v úpadku, už nebyly tak výnosné. A on tam prodělal jmění, což se mu samozřejmě nelíbilo. A dle legendy on údajně v muzeu straší dodnes a projevuje se to tak, že schovává věci. Což asi, jak všichni známe, tak ono se občas všude něco ztratí, takže u nás tady, když se něco ztratí, tak se to svede na magistra Kellyho. Takže u vás alespoň víte, kdo za to může. Ano, tak. Co u vás návštěvníci mohou všechno vidět? Tak jak jsem hovořila o tom zlatu, tak samozřejmě to předurčuje přímo k tomu, že naše hlavní páteřní expozice je věnována zlatu. Návštěvníci se tak seznámí s historií zlata, vůbec jak zlato vzniká. Jsou tam informace velmi podrobné o jílovském zlatorudném revíru. Máme tam sbírku minerálů. Jsou tam různé nástroje a náčiní, které používali horníci. Máme tam například důlní lampy z různých období a tak dále. A návštěvníci si také u nás mohou na nádvoří vyzkoušet rýžování zlata. Máme tam skutečný zlatonosný písek, takže ti úspěšní, komu se zadaří, tak si mohou tedy ty zlato, které si vyrýžují, odnést ve zkumavkách domů. Takže pozor, my jsme tedy jediné muzeum, ve kterém zbohatnete, a to nejenom vědomostmi, ale i drahým kovem. Výborně. Já vidím, že jste nám jeden exponát dokonce přinesla ukázat. To předpokládám, není to zlato, které si mohou návštěvníci odnést. Já jsem přinesla ukázat takovýto vzorek zlata. Zkušení diváci určitě poznají, že to není skutečné zlato, protože jinak bych ho v jedné ruce určitě neudržela, ale je to replika zlatého nugetu, kdy údajně se až takto veliké kusy mohly v tom jílovském revíru nacházet. Takže to byl opravdový poklad, pokud se někomu takhle zadařilo najít takto veliký kus. Jaké další expozice ještě u vás mohou návštěvníci navštívit? Tak kromě expozice zlata, tak muzeum se také specializuje na tramping, na historii trampingu, protože Jílové, to je taková brána do Posázaví a Posázaví se považuje za kolébku trampingu. Takže máme u nás expozici věnovanou historii trampingu. Máme v muzeu ve sbírkách také desítky, stovky předmětů věnovaných této tématice. Já tímto moc děkuji všem návštěvníkům, kteří nám nosí, právě často nám lidé nosí různé dary, které darují muzeu, jako třeba z pozůstalostí svých předků, takže nám nosí různé
kotlíky, stany, celty a to staré vybavení těch původních trampů. A takové jakoby největší pro nás a nejcennější předměty jsou ty osadní kroniky. Protože ty osadní kroniky, to jsou obrovské prameny, kde je spousta informací a kolikrát jsou to i úžasná umělecká díla, protože jsou to ručně psané knihy a ručně malované, takže uvažujeme, že také uděláme výstavu těchto osadních kronik. A protože ten tramping, ten se pojí s muzikou také především, tak muzeum pořádá každoročně muzejní potlach na nádvoří. Letos měl být jubilejní 15. ročník, bohužel jsme ho tedy vzhledem k okolnostem museli zrušit, ale věříme, že příští rok ho uděláme znova, o to více si ho užijeme. My víme, že současná situace příliš nepřeje muzeum a výstavám obecně, nicméně doufáme všichni a věříme, že přijde brzy doba, kdy se k vám návštěvníci budou smět zase podívat. Ten termín pochopitelně dneska nikdo nezná. Nicméně přinesla jste sebou ještě knížky. Možná, že teď je ta vhodná chvíle ukázat je našim divákům. Přinesla jsem ukázat zásadní literaturu Jílovské zlaté doly, která je tedy nejdůležitější vůbec k jílovému a k celé historii jílovského zlatorudného revíru. Tuto knihu napsali světoznámí geologové Petr Morávek a Jiří Litochléb. A zájemci si mohou knihu zakoupit u nás na pokladně. A já tedy všem garantuji, že při čtení této knihy se nejenom poučí, ale právě i pobaví, protože autoři jsou nejenom zkušení geologové, ale oni jsou i výborní spisovatelé. A ta kniha je doplněná částí takové střípky ze života horníků právě z toho období posledního dolování, protože Petr Morávek pracoval jako ložiskový geolog v Jílovských zlatých dolech a jsou tam právě popsány příhody, které zažívali ty horníci a vzhledem k tomu, že těžit zlato to není jen tak, takže i ty příhody jsou velmi zajímavé a originální. A pak tady mám ještě další knihu, takový typ s teskami zlatonosných revírů, kterou napsal také Petr Morávek. A to bych doporučila divákům, kteří tedy se zajímají o zlato a geologii jako typ na prázdniny, protože zřejmě nebudeme moct cestovat za hranice, tak jak jsme byli zvyklí. Takže někdo si může postupně objet všechny tady ty stezky uvedené v knize. A já bych ráda upozornila, že první stezka v této knize je naše jílovská stezka Jílovské zlaté doly. Stezka Jílovské zlaté doly, to je vlastně součást expozice. Znamená to, že já se do toho dolu přímo mohu podívat? Ano, je to přesně tak, protože kromě expozic v muzeu a vůbec samotné naší budovy, tak muzeum provozuje 3 štoly na těžbu zlata, které se nacházejí nedaleko muzea. Je to asi 3 kilometry a vede k nim právě naučná stezka, která začíná přímo před muzeem na náměstí, je první informační cedule a návštěvníky tak provede po právě ty informační panely, upozorní přesně, kde jsou ty pozůstatky po těžbě, jaké jsou tam ty historické památky. Takže návštěvníci uvidí například Jílovskou úpravnu, odkaliště Jílovské úpravny, haldy dolu Pepř, pinkoviště a tak dále, až tedy dojdou k našim štolám, které určitě bych doporučila k návštěvě. Jak jsem říkala, máme 3 štoly, štolu svatého Josefa, štolu svatého Antonína a halíře. A mě se právě občas lidi ptají, že by třeba chtěli navštívit jenom jednu štolu, abych jim jednu doporučila, což je právě poměrně těžká volba, protože ty štoly jsou, každá je jiná, každá je unikátní a každá je velmi zajímavá. Takže já třeba štolu halíře tedy doporučuji návštěvníkům, kteří třeba mají strach nebo je jim nepříjemně v uzavřených prostorách. Tak štola halíře, to je poměrně veliká prostorná štola, já ji říkám taková velkorysá, kde je příjemná atmosféra. A pozor, chtěla bych upozornit, že štola halíře je bezbariérová, což také není mnoho štol, kterou třeba mohou navštívit vozíčkáři nebo osoby se sníženou možností pohybu. Takže tím je ta štola zajímavá. Navíc štola halíře je i velmi zajímavá, že ona má unikátní profil takového kosočtvercového tvaru. A to je právě dáno sklonem těch kamenných desek.
No a třeba zase dětem tu doporučuji štolu svatého Antonína, protože ta je nejvíce dobrodružná. Tady to důlní dílo totiž je tvořeno 2 chodbami nad sebou, mezi nimi je rozdíl 21 metrů. A návštěvníci ten rozdíl překonají úzkým komínem po soustavě žebříků. A navíc ta štola není elektrifikována záměrně, takže návštěvníci dostanou skutečnou důlní lampu, tedy vyfasují lampu, přilbu, plášť a užijí si tedy takhle autenticky tu prohlídku, kdy i šplhají po těch žebřících a ta prohlídka potom končí nahoře v kopci a sejde se zase dolů. No a právě pro fajnšmekry bych doporučila štolu svatého Josefa, protože ta je prohlášena kulturní památkou a ta je zajímavá tím, že tam jsou přímé ukázky středověké těžby. Je právě cenná tím, že je nejstarší z našich štol, byla využívána ve středověku, takže jsou tam stopy po těch středověkých nástrojích, po dlátka, mlátky. Jsou tam i očouzené stěny, což právě dokazuje tu metodu sázení ohně. Jsou tam poměrně rozsáhlá hloubení, to jsou zase takové jako štoly dolů, zatopené vodou. A ta voda je úplně průzračná a také díky vlhkosti se tam zachovaly dřevěné prvky, jako například žebříky a tak dále. Tak to je lákavá pozvánka k vám určitě. Zlato se v Jílovém těžilo v minulosti, ale co současnost? Zbylo tam vůbec ještě něco? Ano, tak jak jsem říkala, ta těžba byla ukončena v roce 1968, protože stát ji vyhodnotil jako nerentabilní, ale podle geologických průzkumů v 80. letech je v Jílovském revíru ještě 7 tun zlata, které se tam ukrývá pod zemí. Ale vláda už nemíní nebo nemá v plánu v těžbě pokračovat, takže zlato tam zůstane zachováno pro další generace. Já vám, Šárko, děkuji za příjemný rozhovor. Děkuji, že jste přijela pozvání k nám do studia. Přeju vám samozřejmě, ať se muzeum zase brzy otevře. Bohužel ten termín nikdo nezná. Asi doporučíme divákům, aby sledovali vaše webové stránky. Ano, tam určitě webové stránky, Facebook, kde jsou aktuální informace, takže já doufám, že se brzy s návštěvníky setkáme a já i moji zaměstnanci se na to moc těšíme. Já vám přeji, ať je to co nejdřív. Děkuji za rozhovor, přeji hodně štěstí, hodně zdraví. Děkuji vám. Mým dnešním hostem byla ředitelka regionálního muzea v Jílovém u Prahy, paní Šárka Juřinová. S vámi, milí diváci, se těším příště zase na viděnou.